Vítejte u sledování dalšího dílu kadeřnické soutěže Ostříháno. I dnes budou hlavními aktéry kadeřníci a kadeřnice z Prahy. Mé jméno je Lukáš Klucký. Moje motto je, že jsem kadeřník bez hranic a bez pravidel. Ahoj, jmenuji se Veronika Lárová a moje motto je, každá žena je krásná. Jmenuji se Gabriela Vojířová a moje motto je, že vlasy dělají člověka. Ahoj, moje jméno je Denisa Konopásková a moje práce mě velice baví a je to můj koníček. Dobrý den, jmenuji se Jan Jirka a moje životní motto je, co tě nezabije, to tě posílí. Kdo se tedy chopí dnešní proměny? Jmenuji se Veronika Lárová, je mi 25 let a myslím si, že jsem hodně pohodová a komunikativní. Kadeřnici dělám 5 let. Moje babička byla kadeřnice, mamka je kadeřnice a u nás se to dědí v rodině. Mám ráda dělat celkový proměny, hodně stříhat a aby hlavně ta klientka vypadala přirozeně a s tím mě pomáhá i naše stylistka. Soupeři, co myslíte, jak Veronika zvládne svoji proměnu? Verča, já si myslím, že se tváří, že je v pohodě, ale bude trošku nervózní. A já jsem taky nervózní, ale ona je svižná kadeřnice, ukecaná, takže to zvládne. Já se o ní vůbec nemám o ní strach, absolutně, že by to nezvládla. Já si myslím, že Veronika má velice podobný vkus jako já, stejný názor na věc, takže předpokládám, že to nebude třeba taková proměna, ale že to bude přirozený, pěkný, a že to bude proměna určitě k lepšímu. Veroniko, proč jsi se vlastně přihlásila? Tak já jsem se přihlásila určitě kvůli své klientele, protože mě k tomu přemlouvala, tak jsem dala na jejich popud. Soupeři jsou úplně super, myslím si, že jsme si hodně sedli. K Spartou jsem spokojená, akorát si myslím, že s Denisou jsme se nějak úplně nesedli. Ještě uvidím, byla jsem s ní první den, takže to není zase takový, že bych měla posuzovat po tom prvním dni. Jak by měla vypadat ideální modelka? Určitě bych chtěla klientku, co si nechá ráda poradit a asi barva i vlasy jsou mi tak v podstatě jedno, jenom aby nebyla černovlasá a někde se nebarvila doma. Já myslím, že Veronice by se hodila nejvíce také klientka s obrostlým lírem, či se světlenými konci. Tak černá barva u klientek je velký problém, protože bych to nestihla stáhnout do časového limitu 3 hodin. Já si myslím, že Veronice by se hodila modelka jakože světlý vlasy, aby udělala jenom jakoby tón v tónu. Veronika v kadeřnictví nebude sama. Představuji vám moji majitelku Ditu Bajerovou, které to je úplně nejúžasnější člověk, kterýho jsem poznala. Děkuju. Veronka je úžasná holčina, jsme s ní strašně spokojení, je šikovná, je kreativní a dokáže s klientama výborně komunikovat. Určitě se na dnešní proměnu dneska těším. Na dnešní proměnu se určitě těším. Těším se na to, co Verča udělá. Já si myslím, že dneska se vůbec nebojím ničeho, že zba naopak se na to těším. Tak my tedy budeme držet palce, ať všechno vyjde. A teď se jdeme podívat do kadeřnictví, ve kterém Veronika pracuje. Tak vítám vás v salonu Griff, tady stříhá Tomáš a Dita Bajerovi, co jsou majitelé salonu. Tady stříhám já, to je moje místečko. Připravili jsme se na vás vánoční výzdobou. Veroniky salon si představuji velice moderní, čistý a pěkný. Tak, tady máme další část salonu, tady k nám přicházejí klientky, mají tady na výběr hodně produktů, tady naše zázemí, recepce. Představuju si Verči salon, malinký, útulnej, takový to příjemný prostředí. To je náš adventní věnec, máme po druhý adventní neděli. Tady vám představím naše mycí boxy, který máme úplně nejradši, protože jsou pohodlný, za krkem nebolí. A tamhle barvíme vzadu barvičky, mícháme. Verča, podle toho, co říkala, nebo jak jsme se bavili, tak si myslím, že budeme mít hezký salon, upravený, čistý a bude open prostor mít. Já tipuju. Představuji vám moje místo, které mám nejradši. A tady mám svůj šuplíček, pokladu, tady jsou moje nůžky, všechny druhy hřebenů a pláštěnku na stříhání, tady mám schovanou. To schováme. Jsem hodně nervózní, ale těším se na modelku. Tak uvidíme, koho soupeři vyberou. A dozvíme se to už za chvíli. Soupeři už jsou totiž za dveřmi. Ahoj, Veru. Čau. Tak tě tady vítám u nás. Čau. Ahoj. Čau. Takový malinký dárek. Díky, díky. Čau. Čau. To máš si do něj ruce. Díky. Ahoj, Veruko. Ahoj. Díky. Tak já vám tady dám pitíčko. Prosím, prosím. Já jsem mu to dala.
Děkuji. Tak ať se ti to dneska vydaří. Díky. Na zdraví. Děkuji. Na zdravíčko. Děkuji. Tak my ti budeme někoho najít. Tak jo, tak už se těším. Tak zatím. Ahoj. Čau. Jdeme hledat modelku. Dobrý den, vy jste pořád v Oceánu, nechcete proměnu? Ne, ne, spěchám, děkuji. Aha. Tak byste do toho nešla. Ne, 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 fakt spěchám. Tak jo, hezký den. Tady jsme si připravili pohoršení pro soutěžící. Chtěla bych vám taky představit Nikču, naši vizážistku a stylistku. Tak co, Niky, jaký si myslíš, že bychom dneska si vybrali modelku? No já si myslím, že nejlepší by byla slečna nebo paní, která se moc nelíčí, aby pro mě byla co nejjasnější. Tak my se moc těšíme na ní, ať už nám ji přivedou. Dobrý den. Dobrý den. Jsme z pořadu Ostříháno. No. A měla byste dneska čas na proměnu? Já nevím, my jdeme se synem od doktora akorát. Co? To nevím. Nechtěl bys malinku ukecat, jak se jmenuje? Pepa. Ahoj, já jsem Lukáš, čau. Zdravý, ale... Ukeci maminku, jde s náma, ať je hezčí. Co? Pepiku, líbilo by se ti to, odejdeš na maminku hezčí. Dovolíš nám, půjčíš nám maminku? Chceš, aby... Jo. Pojď, dostaneš tam mízátko, nějakou čokoládku a něco vymyslíme. Tak jo, no. Tak jo, super, tak pojďte s náma. Modelku máme dokonce i s malou ochrankou. Tak já se ještě představím. Aha. Já jsem Gábena, Irena. Těší mě. Hanza. Irena. Denisa. Irena. Lukáš, těší Irena. Mě. Tak my vás teď ještě trošku vyspovídáme. Dobře. Kde jste byla naposledy u kadeřníka? Ještě před letem. Co očekáváte dneska od dnešní proměny? Nebo co byste si přála? Asi proměnu k lepšímu nejlépe. A jakože světlejší tóny, tmavší. Já to nechám asi, já se nechám překvapit. Krom toho, že nechci, abych měla každou stranu ostříhanou jinak, tak... Takže žádnou extravagancí. No, asi. To bude natěra. Jo, tak jdem do toho. Dobře. Jo. Tak super. Tak jdem. Jdeme na pak. Tohle je tedy dnešní modelka, paní Irena. Co na ní říká náš odborník Michal Zapomněl? Irena definitivně potřebuje skvělou barvu, precizní střih a to minimálně s ofinou. Také dokonalé obočí, které bych doporučil zpracovat i permanentním make-upem. A skvělou kosmetičku, která se postará o kvalitu pleti a zajisté naučí i jak se hezky líčit. Doporučím ladit v chladných tónech a zaměřit se na dokonalé zpracování finální úpravy, která by měla být každodenní součástí. Gumičku tímto prohlašuji za zakázanou. No a teď už rychle na proměnu. Tak Veronko, my jsme ti sehnali modelku. No, už se na ní těším. Zavoláme ji. Jo. Můžeme přivítat. Jo, tak mi tady chvíli přivítám s modelku. Pěkná. Wow, super, úplně. Dobrý den, Veronika, těší mě. Dobrý den. No, byli jste úplně nejhodnější na mě, jako úplně se na to těším strašně. Tak já vás teďka to pošlu. No, vidíte teda, ale já si teda od čas, ne, nestopujte. Ne, tak se hledá. Tak co? Tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď jedem. Přihodíme se na papáte, já jdu pracovat, jo? Tak jdeme, Irenko, pojďte pracovat. Držíme palce. Já už mám hlad. Tak pojďte na to, když se jí naházím a hned to rovnou všichni sníme. Jeden, druhý, třetí, mňam, půlky, jsme čtyři. Hela, hop. Soupeře necháme, ať si vyhrají s pohoštěním a jdeme se podívat za Veronikou. Takže já si na Irence představuji něco přirozeného, aby se ráno probudila a cítila se svěže, aby byla úplně v pohodě, že se k tomu nemusí tolik líčit. Určitě bych trošičku sjednotila ty tóny a jelikož si Irenka chtěla, aby byla světlejší v obličeji, tak jí to trošku v obličeji zasvětlíme. Já nevím, že jsme vybrali docela dobrou modelku, ne? Jako, já si taky myslím. Se střihem určitě bych zachovala dílku v předních partiích, ale v zadních partiích by to zkrátila, aby jsme měli objem na temeni. Takže potřeba určitě posunout objem toho vlasu, ne z tyhle ty části, posunout ho nahoru, aby to trošku modelku zužilo, takže určitě posunout objem nahoru. Dobře, a ty? Já bych jí víc zkrátila ty vlasy, nejenom konečky, ale možná ještě tu barvu určitě poupravit. Já bych se zaměřil
na hustotu těch dílek, protože se mi zdají zbytečně neupravitelný doma, a pak bych se zaměřil na to, aby měla trošku celistvější barvu, že se mi v tom zdá hrozný bordel, kolik tam má barev. Trošku bych to sjednotil tak, aby to mělo hezký řád barevný. Nejdřív si ustřihnu tu zadní dílku, protože ji tam nepotřebuji, a potom budu barvit. No co bys jako říkáte na ten nešvar kontrastních blondiatých melírů jako v dnešní době? A nešvar, máš na mysli, že tam je každá barva jiná? Myslím, ta kombinace to je toho odbarveného pramenu ještě s červeným pramenem do přírodní hnědý. No, tak buď to byla divočina a la domácí divočina, takzvaná džungle kadeřnická, a nebo to byl někdo hodně, kdo chtěl být důrazný a do blondiatý být jako červenou, ale pak ty podtony se blbě za prvý stahují, vymejvají, jako je to těžší to pak sladit do jednotného celku. Já myslím, že celá ta kombinace je taková. Je to divoký a myslím si, že s tím bude mít práci to dát dohromady. A od toho tady je? Ale Verča je šikovná, Verča to zvládne. Tak to samozřejmě také doufám. No nic, čas letí. Což takhle první kontrola? Utekla hodina 20, tak jak myslíte, že je Verča na tom? Tak já si myslím, že za hodinu 20 by mohla mít barvu nebo nějaký melírky nebo co bude dělat za sebou. A můj názor je, že už teď mě a dává nějaký zábal, nějaký mňamky do vlasů. Já si taky myslím, že už bude smejvat a už se bude připravovat postupně na to stříhání. No a nebo nás Verča překvapí a stříhala nejdřív a pak bude barvit. To je tak a nebo. A nepojím se na to podívat. Jdem to zkontrolovat. Tak jo, jdeme na to. Tak to Verčo. Čau. Kom dáš? Nemáš hlas? Mám, ale vydrž chvilku asi, ne? Yes, ty pracuji. Tady musíš pracovat. Máš ještě hrozně moc určitě času. Mám? Kolik mám? No, máš za sebou hodinku a půl. Super, nejvíc času prostě. No, co jsi zatím udělala? Tak jsme nabarvili, teďka budeme dávat přeliv v obličeji, aby to trošku prosvětlilo. A nemáme. Budeme mít hotový a budeme stříhat. Veronika zvolila docela vhodný postup, protože bych vytáhla světlejší prameny okolo obličeje, ale barvu zvýraznila tmavším, sítějším tónem. Je pravda, že jsem to viděl pouze za mokra, takže nevím, jestli tam bude nějaký efekt v tónu, protože v těch mokrých vlasech to není vidět. Ale určitě si chtěla malýmu udělat radost, že trošku modrý, že jo? Že trošku dáš smoulovou. Samozřejmě, jenom kvůli malýmu tam dáváme trošku modrý. Smoulovou modrou. Tak jo. Těší se, až budeme mít maminka modrý vlasy. Myslím si, že zvolila zbytečně trošku složitější postup. Z mýho hlediska já bych volil protonování čistě barvama, vyhnul bych se melírům, pokud by to nebylo až tak odrostlý, že bych získal tu plastičnost toho, co tam bylo, bych zkusil vykřesat, že už bych tam nedodělala melíry, ale zvolila jemný melírek a třeba až to proschne do toho střihu, že to bude fajn. Já bych dala tmavý podklad modelce a trošičku zesvětla jenom ten vršek. Tak jo, my tě necháme pracovat. Tak jo, nechte mi to tady na stolku, jo? Dobře. A zákazníci budou mít určitě taky na něco chuť, jo? Samozřejmě. Tak čau. Tak my ti jdeme hlavně prošmejdit salon. Čau. Ještě. Čau. Soupeři mají chvilku na oblíbenou prohlídku kadeřnictví. Mají to super, mně se teda nejvíc líbí tahle ta vánoční výzdoba. A to je moc hezký adventní, jako už taky hezky předvánoční, pak orchide, a teď nevím, jestli jsou živý nebo ne. Já budu mít kdyby byly moje, tak živý, živý nebudou. Živý. Fakt, tak to kvitru jakože totálně pecka, jakože živý orchide. Salon se mi líbí, je pěkný, je vybavený. Dobrý den, tady mají zákazníci. Jste chvilku počkat? Jo. No. Tady již tak můžete zamávat do kamery. Tady se můžeme rozvávat. Tady vidíte takhle krásně, jak si vlastně může usadit zákaznice, hezky, než se na ní dostane řada. Salon se mi velmi líbí, je krásný, útulný a líbí se mi, jakoby, jak je to provedený v barvách. Tak mně se hlavně líbí výběr vlastně těch produktů, který klientkám nabízejí, protože upozorňují přesně na to, že ten střih ani barva v salonu nekončí, je potřeba to doma udržovat, je potřeba mít ty vlasy stále luxusní, když se klientka udrží sama. Salon se mi velice líbí, salon je čistý, je hezký v jednoduchých liniích, líbí se mi uspořádání vlastně těch materiálů, který nadále prodávají, salon se mi velice líbí. A chutíček, musíme říct, že tam mají i hodně barev, takže plná škála barev. A umývací boxy jsou hezky takhle zase zastrčený, že klientka má pocit soukromí, což musím taky kvitovat.
A já si nejvíc nečili z vánoční výzdoby, na mě hrozně dejchla Vánocema. No, tak to víš. Salon se mi moc líbí, je hezky osvětlený, interiér, designově úplně super, pecka. Jsem spokojená. Tak, co si asi myslíte, jak pokročila? No, já si myslím, že už stříhá asi určitě, má už trošičku vyfoukáno a už ty poslední úpravy dolaďuje. Já si myslím, že Verča už taky bude pomalinku dokončovat střih. Tak řekla, že už by měla začít dělat tu konečnou úpravu asi s časem. A co kdyby jsme přestali přemýšlet a šli se na to podívat, co by na to? Ok. Tak jdeme na to. Veru. Čau. Ahoj Veru. Nazdar. Like Veru. Ahoj. Čau Veru. Čau. Tak my se na to budeme podívat. Tak to pojďte zkontrolovat na nám. Kontrola. Tak povídej. Tak povídej, co jsi dělala, prováděla, co děláš. Co děláš? Jak se vlastně máš? S kama jsi? Ne, tak já jsem dělala barvičku takovou, aby vypadala přirozeně, aby klientka prostě necítila ten odrost od hlavy, aby se ráno probudila a byla fajn. Měla šedivý odrosty nebo ne? 70% bílých vlasů tam měla. Takže s vlastním dělajeme malírek, tak aby si zakryla pak vodu stající odrosty. Přesně tak, aby to nebylo vidět. Děti, musím říct, že jsem moc spokojená s tou barvou. To jsem ráda. Že to, myslím, že to paní fakt moc omladilo a líbí se mi to. Je, to jsem ráda. Palec nahoru. Možná. A čekám, až to bude úplně hotové. Ono se ještě dá udělat, víš tak tohle. Tak radši běžte. Tak já budu pracovat. Tak, Další kontrola proběhla dobře. Jak bude Veronika pokračovat? Tak já jsem do teďka udělala barvičku, stříhala jsem a teďka to jenom tak upravuju, abych to dostříhala malinko. Musím říct, že se mi to líbilo, ta práce. Doufám, že zákaznice s tím bude spokojená. A myslím si, že to bude pěkný. Tak s barvičkou jsem hodně spokojená. Myslím si, že to paní krásně orámuje obličej a že jí to sedne. Stříhala jsem tak, aby jsme si měli v obličeji jenom trošičku, jinak dílky jsme nechali stejný a v zadní partii jsme to nadlehčili, aby v temeni to bylo objemnější. Já si taky myslím, že to bude fajn, že jí to omladí a bude vypadat jakoby svěží, takže si myslím, že je dobré. Je čas pustit se do líčení. Jak bude vypadat? Já zvolím přirozenější typ líčení, protože paní je na mateřský a myslím si, že je to vhodnější na každodenní nošení, nepůjde nikam na party, takže jsme se domluvili na tom, že to bude přirozenější. Teď to vypadá super, takže já doufám, že to bude vypadat super i potom ve foukání a s konečném stylingu. Já se těším, jak vyleze to tónování po tom foukání, že Verča tam prokládala ten melír vepředu a se těším, až to bude nastylovaný a jak to všechno dopadne. A je tu poslední kontrola. Postříhání tě teď překvapuje. Nazdar. Čau. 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 Tak já nevím, tak jsme hotový. Wow. Jste hotový. No. Paráda. Tatíček, podívej se, jak je spokojenej. Wow, já to už jsem. Já bych vás teď absolutně nepoznal. Vy jste omládla. To je změna. To není ta paní před tím obchodním domem. Tak nezdržujte, jdeme poslíknout a jdeme. Už pár minut do konce, tak šup, šup. Tak jo, jsme zvědaví. Tak pojďte. Už zbývá jenom vybrat oblečení. Tak už nám ji ukáž, Veronko. Ukáž nám ji. Chcete ji vidět? Jo. Ne. Dělej. Tak raz. Tak já vám ji ukážu. Krása. Proměna se mi líbí dneska. Dopadla si myslím, že dobře. Já si myslím, že to není ta paní, co jsme ji přivedli. Protože to jsme přivedli paní, která šla s taškou na nákup a teď tady máme luxusní dámu. Tak na dnešní proměnu musím reagovat velice pozitivně, protože se mi moc líbila. Já nemám slov, já ti můžu jenom zatleskat, protože tady to je fakt fantastický, upřímně. Vůbec jsem to nečekala, barva super, strašně to paní omladilo. Dnešní proměna se mi líbila, jak střih, tak barva, všechno, super.
Tak mě se vedu hrozně líbí ty tvoje tóny, jak jsou tam zvolený, to je úplně perfektní. Paní to fakt velice omládlo, líčení super a zvolení oblečení výborný. Děkuji, dobře. Nikam na večírek, super. Verči proměna se mi velmi líbila, podařilo se jí to. A Pepičku, líbí se ti mamka? Jo, je krásná. A vemeš si domů? Jo, tak jo, tak jdeme domů. Super, prohlédněte si modelku Irenu před proměnou i po ní. A jaké hodnocení přidám, Michal zapomněl? Tak, Mikádo by šlo, možná jen krapet delší, to aby opticky prodloužilo. Patka není špatná, ale finální úprava by měla být více dotažená. Barva se mi vlastně moc líbí, ale vadí mi ten viditelně odrostlý melír. Pár světlejších pramínků od hlavy by to určitě spravilo. Jinak říkám, obočí, ať na mě spod ofiny vyskočí. Zkrátka si myslím, že Irena potřebuje udělat nový tvar i prodloužení. Ale zpátky k proměně. Celkově si myslím, že se docela povedla. Jak je se svým novým vzhledem spokojená naše modelka? No, líbí, je to velká změna. Modelka jestli byla spokojená, pokaždé, když se jedná o změnu, tak ne všichni typy lidí reagují na to, že netka wow, ale uvědomí si to většinou až za 3 dny, kde se s těma vlasama zžijou. Takže jestli nebyla spokojená 100% dnes, tak se vsadím, že do 3 dnů spokojená bude. Modelka byla spokojená se svojí proměnou, akorát, že byla trošičku taky jakoby vyukaná z toho, ale jde o zvyk. A co říká Veronika? Tak já jsem určitě spokojená, se sportovní paní se stala elegantní dáma. Verča z prací, můj názor je, že byla spokojená a určitě vždycky potom celý dnu člověk má rozpačitý pocity, takže zase odezní to po týdnu a pak si bude zase pyšná určitě, že tím prošla a jak to udělala. Barva je skvělá. Myslím si, že barvička bude super, že až si to bude odmývat, tak se bude odmývat do přirozených odstínů a nebude za měsíc chodit ke kadeřníkovi. Barva, to mě překvapila, příjemně mě překvapila, omládla modelka, takže nic nemůžu vytknout. Střih je taky dobrý. Tak myslím si, že střih se mi povedl, že jí to zvýraznilo obličej. Tak střih, který Veronika zvolila, jsem vůbec nečekal a velice mě mile překvapil a jeho úprava se mi moc líbila. Tak líčení u klientky bylo elegantní a hodně jí to zvýraznilo obličej, že vypadala uší v obličeji, což byl záměr a bylo to úplně super. Make-up líčení jsem byl trošku rozpačitej, protože byl na mě trošku moc světlej. Líčení se mi líbilo až na ty, že se mi zdálo, že ta klientka jakoby nemá zvýrazněné oči. Že mi přišlo jakoby zapadlý. Myslím si, že den byl úplně super, štáb je super, prostředí bylo super, jsem úplně nadšená. Parta kadeřnická, která jsme si sešli, tak jsme prostě tým mladých lidí a je to prostě jízda. Parta je super. Rozumíme si, je sranda s nima, takže jsem fakt ráda, že jsou to oni zrovna. Tak večer asi půjdu si sednout s kolegama a půjdem to pořádně oslavit. Samozřejmě nás zajímá i názor soupeřů. Jdeme hodnotit. Dnešní proměna byla super a myslím si, že bych trošku pozměnil střih a líčení a proto Veronice za dnešní proměnu dávám 4 hvězdičky. Dnešní proměna se mi velice líbila, líbila se mi hlavně barva a proto za dnešní proměnu dávám Veronice 5 hvězdiček. Dnešní proměna Veroniky se mi líbila až na ten její střih a plus ten make-up a nalíčení a proto za tuto proměnu dávám 3 hvězdičky. Dnešní proměna se mi moc líbila, možná bych tam jenom víc zvýraznila ten střih a proto Veronice dávám 4 hvězdičky. Takže dohromady 16 hvězdiček. Gratulujeme! Strašně vám moc děkuju, vůbec jsem to nečekala, takovouhle chválu. A kam půjdeme zítra? Zítra půjdeme do hezkého salonu, protože půjdeme k nám a já vás tam moc rád vítám a už se na vás všechny moc těším. My na to děkujeme za pozvání. My se taky na to těšíme. A to je pro dnešek už úplně všechno. Ovšem i zítra se můžete těšit na další Ostříháno. Těšíme se na viděnou.